Já nemám město. Jsi koukal teďka na svoje spotky, hej. Tak jo. Jaký random, to mám předem vymyšlený, hele. No, ne, to je F-ko. Ne. Jo. To je autoškola. Počkej, a tohle. Hej, udělal jsem i otvěra, kde seš? Tady je otvírák. Normálně otvírák, ty ve. Toto pivo musím dodělat, hej. Tak jo. Když to tak je. Andezit, stony, super. Tak vezmu si helmu na hlavu. Aby mi nebyla zima. Dobře, já jsem si vzal helmu na hlavu, ale neudělal jsem stony. Dobrý, ne. Tak jo. No teď je to akorát. Je. Hop. Čup, zase vedle. Já nevím, co dělají, hoši. Jen a jen tam zůstaňte, pane. Jen tam zůstaňte, ty vogo, ono to nejde, jo. Tak. Čaué, smějte se. Já odcházím na dovolenou. Papa. Příští týden taky nepřijdu. Jo. Dobře, no. Tak. No. Dobrý. Pojď. Jo. Tak a máme chodbu hotovou. Aspoň v základu vykopanou, položený práh, po čem se dá chodit. Jo, ještě bych to mohl rychle osvítit, jo. Tak. Jo, tam poroste sám. Tak. Ježiš, když to... Ne, počkej, teďka se fakt řekl hlášku, tam poroste sám. S Mírkem to nejde. Tak. No. Pojď si stoupnout. Počkej, já popojdu nějak šikovně, tak. Tak. Tak jo. Mějte se a zase příště. Čau.